mi klikky, že No právě. to je neštěstí. S nima moc neužije. Kolem třetí se tu začíná pít každý den zvedat vítr, nebo? Tohle to je nějak poslední dny, poněvadž hlásili bouřky a ono to vždycky ten vítr byl rozežené, ty mraky nepršelo už asi 10 dní teďka, což je špatný na kytičky, na trávník, na přírodu. To už to jako běží, ne? U nás to je taky špatný. No, to nahazuje jako. Nahazuje. Na chvilku trvá, než to naběhne. Tak člověk obvykle spojuje ty svý pravní vzpomínky s dětstvím. Kde jste se narodila, vyrůstala? Já jsem se narodila v Praze. A vyrůstala jsem v Podskalské ulici, která se nyní jmenuje Gorazdova, ale je to ten začátek u Jiráskova mostu. Aha. Vlastně jsme bydleli naproti z druhé strany domu u 2000, kde bydleli Havlovy, a kde jsme z naší Pavlače Kuchyňský viděli do dětského pokoje, jak si malej Vašek nebo malej Ivan, to nevím, něco maluje, dělá malůvky. Takže jsme takhle vlastně od dětství, že já už jsem byla dospělá, ale potom oni byli ještě malí kluci. No a tam jsem, chodila jsem do obecné školy, do Vojtěžské ulice. Potom jsem začala anglický gymnázium, který velmi brzy skončilo v Terci, že přišli Němci. A potom, jakožto židovský míšenec, jsem nemohla pokračovat na gymnáziu. Můj bratr například přestal chodit do školy už ve 13 letech a já jsem se nějakou záhadou dostala na obchodní akademii v Reslově ulici, kde jsem v roce 45 maturovala. Potom jsem si velice brzy, nějak do několika měsíců, udělala doplňovací maturitu na gymnáziu. To šlo rychle a nebylo to jako. Žádnou zásluhu jsem na tom neměla, byl to takový švind. No pak jsem se zapsala na právnickou fakultu. V tom roce 45 už jsme se s Pavlem poznali, takže moje studie byly takové. Já jsem pracovala jako sekretářka, studovala tak bokem. No a přišel a v roce 47 jsme se vzali. Potom, ale to všechno vám jistě Pavel vyprávěl, ne? Ne, tohle neříkám. Tohle neříkám. Ne. Tak přišel únor, nebo řekli jsme si, že jako vypadalo to už moc mizerně, ale zase Pavel jako vždycky byl velký optimista a jemu se podařilo, to vám jistě všechno povídá, ne? 19. února odjel jakožto novinář, jakožto korespondent pověřený British Councilem do západního Německa, do britské zóny, udělal takovou reportáž o uprchlících, kteří se jmenovali tehdy Displaced Persons, a byli to vlastně Rusové, Ukrajinci a tenhle druh uprchlíků. No a měl to tu kliku, že prostě odjel autem, vybavený na tu reportáž, hrozně vošklivě oblečený, nic pořádného na sobě neměl. No a přišel únor, oni přišli k nám, já jsem potom teda s Pavlem jsem bydlela v Dejvicích, v takové vile, kde jsme bydleli jednak, tam bydlel Ota Ornest nějakou dobu, ten se odstěhoval se svojí novou manželkou, a pak tam bydlel náš jeden z nejstarších Pavlových přátel, Pepík Švarc, s kterým vlastně Pavel utíkal do Anglie, to vám to jistě vám všechno říkal. No a do této vily 23. února, to vám můžu říct velmi přesně, přišli Pavla zatknout. Prostě zase levá ruka nevěděla, co dělá pravá, jako jste to říkal vy, že když jste někam mohl vyjet a měl jste zákaz na Slovensku, tak on prostě, oni nevěděli, policajti, že je už mimo Československo, strašným způsobem takhle šáhli na Pepíka Švarce a říkali, pojďte s námi. Já jsem Švarc, já nejsem tygr. No, udělali nám hroznou domovní prohlídku a nic. No, já jsem se potom, pač byt už byl v hrozném stavu a taky, co jsem tam měla dělat, tak jsem se odstěhovala k mamince zpátky do Podskalské ulice.
Můj otec zahynul v Osvědčimi. No a netrvalo to pár... No a teď jsem se velmi pokoušela s mým bratrem, který je mnohem, je o 3 roky mladší než já, tak jsme se pokoušeli nějakým způsobem se dostat ven. A můj bratr měl takovou cestu a tu jel vyzkoušet. Když tu náhle přišli zatknout mě, a sebrali mě, vzali mě na 4. Ale jestli vám říkám věci, které vám říkal pan, no. Takže já jsem byla zavřena a můj bratr odešel na tuto cestu vypravený jako na lyže a byla to cesta někam k nějak, do nějaký pily u Gdyně, u Domažlic. A já jsem jako, no tak mě zavřeli a já jsem byla moc spokojená s tím, alespoň, že se můj mladší bratr dostal ven. A přesně 29. března, to vám můžu tak říct, já jsem byla nejdřív, ne, tuhle, v této době jsem ještě byla na 4, pak jsem byla na Karláku a pak jsem taky byla na Pankráci nějakou dobu, ale to jsem ještě byla na 4 a píšeme teda toho 29. března a na té cele jsem byla zavřena, já nevím už, jestli nás tam bylo 10 nebo 12, prostě samý ženský a takový jako holky z ulice, což byla veliká škola života. A dobrý, opravdu hodný, milý holky. Některý. No a tak a teda tohoto 29. března najednou pro mě přišel bachař a říkal, pojď sem. A vzal mě na chodbu a vzal mě já vždycky při téhle historce brečím, pak mě to opravdu strašně rozčilo. On mě totiž takhle to bylo, já to neříkám dost přesně, pak můj bratr, když odcházel, tak ta cesta, která mu byla velmi detailně popsaná, byla, že se jde k majiteli nějaký pily tam u té Gdyně a že heslo je Nescafe. A ten, jako ten člověk, že vás převede a tak dále. No a on si taky sebou balíček toho Nescafe, to jsme jak měli z Unry, vzal, aby jako kdyby něco neklapalo nebo tak. No a teď já se vracím do toho 29. března, kdy ten bachař mě vyvedl na chodbu a dal mě šálek kafe. Tak mě už tohle bylo moc divný a on mě potom převedl na druhou stranu té chodby, kde na nádvoří chodili muži a tam jsem viděla svého bratra, který ho lapli, který ho zavřeli, já už nevím přesně, myslím, že hned v Domažlicích na nádraží, protože ten majitel té pily už byl zavřený, když můj bratr tam přijel, takže s ním se potom sešel v Plzni na Borech a z Borech ho odvezli taky na 4. No bylo to dosti hrozný jako pro moji matku, že jo, která byla vdova, přišla o muže a teď najednou 2 děti v kriminále. Vypadalo to opravdu strašně. Vypadalo to taky potud strašně, že mě prostě potom při těch výsleších už na Karlově náměstí a na té Pankráci podezřívali a spojovali jako jednak s nějakým vysokoškolským hnutím, ale hlavně a především s tím, že ten Pavel nemohl odjet, aniž by nevěděl, že on musel být jeden z těch lidí, který ví přesně, kdy to praskne. Čili, že mě nechal doma schválně a že jako mám být taková spojka, která má reportovat a tak dále. Tak na to mě děsně uháněli. Pavel mezi tím, no to je v závorce, to je nezajímavé, on se velice snažil, všelaký posílal mě telegramy, že si zlomil nohu, aby přijel a tak. A my jsme samozřejmě s bratrem, první věc, co jsme udělali, jsme letěli do Jungmannovy ulice na si pro výjezdní doložku, ale všecko teda bylo zablokované a už jsme seděli. No a potom, pak jsem jako dosti zlý výslechy byly s těmi vysokoškoláky, protože tam zase jako byly opravdu například jeden z nich, který, já nevím, vy to jistě neznáte, ten případ se jmenuje ještě, je na světě Felix Uhl. A to byl kluk, který teda vyfasoval asi, já nevím, 7 let v Jáchymově a tak. A opravdu teda to tam měl veliký proces potom. A s tímhle hochem mě konfrontovali a takže to vypadalo. A on, teda to byli kluci, kteří dělali
strašné věci, jsme teda strašné věci jako připravoval, jak všehr, tak nějaká, jo, to už nevím, jak se jmenovala, katolická organizace vysokoškoláků. No a tak já jsem sice ten jeho proces byl mnohem později, ale takhle to vypadalo. Ale když tu náhle mě pustili, bez jakýhokoliv, bez procesu, za chvilku potom pustili mýho bratra a teď byla taková situace, že jsme se museli nejdřív absolutně denně hlásit v Bartolomějské ulici, jako prostě hlásit, že jsme samozřejmě zákaz jakýhokoliv vycestování z Prahy, jenom teda Podskalská ulice, Bartolomějská, to bylo asi tak všechno, Procházka po Žofíně. A tam v té Bartolomějské měli takovou ohromnou tlustou knihu a v tom měli teda řadu takových lidí, kteří byli puštěni na volné noze, kteří se museli hlásit. A pak mě tak to trošku polevilo a bylo to jenom třikrát v týdnu. A pak to bylo dvakrát v týdnu a pak, když mě řekli, že už jenom jednou v týdnu, tak se mi podařilo, vlastně díky mojí mamince, zase musím říct, se dostat ven takovou dost jako drama, no, bylo to ošklivý, musím říct, už pačalíček byl mladý, tak to dělal samozřejmě s velkým elánem a nic mě to, žádný velký trauma mi to neudělal, ale ta cesta, já nevím, mám to povídat, no detaily? Jistě, ne, jestli to není blbý, já nevím, to může natáhnout na mnoho hodin. To byla cesta, kterou zase organizovalo jakési podzemí a stálo to strašný peníze, který moje maminka naštěstí měla. A jako ty peníze měly jít na rodiny zavřených a tak. A to už je jedno, jistě tomu tak bylo. A mě tehdy prostě, když to maminka všechno vyjedná, moje maminka měla jako po tatínku, to byly rodiny, takové ty krámy, dva na Národní třídě a v Jindřišské ulici s pánským módním zbožím, ten jeden v Jindřišské ještě existuje. A takže to vyjednávání, ty cesty se konalo u maminky v obchodě. A bylo jí řečeno, a ta spojka, s kterou jsem se potom já seznámila, že bylo řečeno, to bylo to nejdůležitější, že musím jít naprosto sama. Že jsem jako, ne že jsem tak důležitá osoba, ale že prostě by tak po mně šli, že se musím jako já dostat ven a nic jiného, nikdo jiný, že sebou nepůjde. Což bylo veliký dilema, pač zase nechat tam mámu a nechat tam bratra, 16-letého, 17-letého, bylo pro mě nepředstavitelné, takže jsem zase ještě váhala, ale nedlouho, několik dní, až máma řekla, musíš a odbyt to a takhle, a tak jsem šla. A bylo to takový, vlastně to bylo trošku, dneska se tomu směju, bylo takový komický, až to bylo strašně, sice promyšlený, ale tehdy mě to vlastně taky přišlo k smíchu, až jsem jako, tak jsem si to dobře pamatujela. Na konečnou stanici Pětky, myslím, nebo to, co jede na Smíchov, že Pětka to byla. Už s jedním jako průvodcem. Odtamtud autobusem do Berouna. S průvodcem, který teda podle mě byl neobyčejný vůl, ať byl přesně, dělal v tom autobuse, jenom řval a říkal, jak jede na houby do Brta, měl takovou bandasku na houby, takový košík a pumpky a byl takový, a furt takhle na mě mrká, bylo to takový jako komický. No a z toho Berouna vlakem do Plzně, zase s jiným průvodcem a z Plzně do Domažlic. A potom z Domažlic zase do Gdyně. V jedné části té cesty, už jako tím menším vláčkem, najednou přišel ke mně takový úplně mladý kluk, no mladý tak jako já, a říkal, ahoj, já jdu s tebou. Cizí člověk, jeho cizí kluk. A tam teda jsem začala trošičku z toho být vyjevená, pač ta představa, to, co mi říkali v té Praze, že to je tak nemožný, aby kdokoliv se mnou šel a že tohle, že dostanou mě a pak, že dostanou maminku a tak dále. No tak tam jsem se trochu vyjukala v šaktě. No a teďka v Gdyni
jsme vylezli z vlaku, já už ne, prostě v jedné, ano, a tam jsme nasedli do taxíku s průvodcem. My tři průvodce, taxíkář a ten kluk a já čtyři teda. A taxíkem jsme dojeli do takového lesa, kde stálo, ne, jak se jmenuje, policejní, četnické auto, kde stál četník s autem. A ten člověk, ten taxikář nás vysadil a posadil nás do toho četnického auta. Mně už bylo všecko fuk. A ten četník nás dovezl do svého domku strážního. To už bylo dost pozdě večer. Dal nám najíst, tomu klukovi a mně. Ten průvodce už zmizel, že ten zmizel nějak s tím taxíkem zpátky. No dal nám najíst, pak nás strčil do jedné postele pod peřinu a říkal, tak a teď se vyspěte. A asi ve tři nebo ve čtyři nebo prostě kránu nás skutečně převedl. Což bylo neuvěřitelné. A tento četník, který měl 5 malých dětí, ty tam pobíhali v té velké kuchyni. Ta cesta samozřejmě, jo, a touto cestou se za 2 měsíce dostala moje maminka s bratrem. A dostalo se, já nevím, v celku kolik set, nebo prostě strašná spousta lidí přede mnou a po mně a tak dále. A samozřejmě, že to jednoho krásného dne prasklo. A já jsem se s tímhle tím četníkem a celou tou rodinou, to bylo krásný, sešla v uprchlickém táboře v Regensburgu a hrozně jsme jako byli šťastní, že je vidíme, že jsou v pořádku a že to všechno dobře dopadlo. A nějakých dobrých 15 let jsme si ještě potom psali, oni emigrovali do Austrálie, vždycky jsme si psali jednou za rok Vánocům a prostě to já ho vidím jako dnes před sebou. Ty děti už jsou jistě starý, dospělo pochopitelně před 40 lety. Četník už třeba není na světě. Tak takhle, no. A jste pražanda z tradiční pražské rodiny? No tak jo, rodiče žili už v Praze, že jo, maminka se narodila v Žamberku, příslušela do Žamberka, můj tatínek příslušel do Vodňa, ale vlastně už oba studovali v Praze, seznámili se ve škole a už jako žili od svého dětství, od svého mládí teda v Praze. Po roce 45 jste říkala, že jste se stala nejprve sekretářkou. Ano, ano, ano. Tam, tak jsme se seznámili, že jsem jako... No on pracoval jednak na ministerstvu zahraničí a jednak vydával ty dva časopisy, že jo, Obzory a Vývoj. Takže já jsem tak pendlovala mezi tím ministerstvem zahraničí do té doby, než ho vyhodili. No a v roce 47 jsme se vzali, to se vám říká. Koho jste měli za svědky? Koho jsme měli za svědka? Měli jsme Ivo Ducháčka. To byl jeho velký přítel, zůstal do svých posledních dnů, kdy on žil před 3 roky. A moji tetu jednu. A vy jste se o tom místě dozvěděla jak? Dozvěděla o čem? O tom místě. Že... O tom místě od své sestřenice. Aha. Od své sestřenice, která se znala s Pavlem, pak s ním hrála divadlo před válkou a tak se s ním zase jako po válce viděla a on si nějak jako ptal, jestli neví o někom, kdo by pro něj pracoval jako sekretářka. Tak ta nás dala dohromady. Potom útěku jste nebo dělala co? No potom útěku jsme se, no tak my jsme se potom sešli v tom uprchlickém táboře a žili jsme nějakou dobu ve Frankfurtu a začalo pomaloučku, polehoučku, už někdy koncem roku 49, myslím, začaly přípravy na rádio Svobodná Evropa, že se v 50. roce stěhovali do Mnichova a tam jsme začínali oba. Já jsem tam dělala všecko možné. V té poslední fázi jsem se starala o čemu se říká český, já nevím, tape library, prostě, no, takový archiv tapeů, pásek, že. Záznamy, no. Pak
jak jsme se to, to už se všechno vám jistě Pavel povídal, jak jsme se v 52. roce odstěhovali do Ameriky, kde se nám jako jo nedá. No, moje maminka a můj bratr jeli do Ameriky už v roce 49 hned. Takže vlastně se v tom Německu sotva ohřáli, což bylo dobře. A moje maminka pracovala, a bratr taky vlastně nějakou dobu, maminka pracovala jako dělnice v takové továrně na korálky, navlíkala korálky. V životě za celý ty leta se nenaučila anglicky, potom když přijela s náma sem do Evropy, tak se nikdy nenaučila francouzsky. Proto naše děti mluvili tak dobře česky, musím říct, kvůli babičce. No a my, když jsme potom přijeli do Ameriky v roce 52, myslím, v roku 52, tak moje první zaměstnání bylo, to se vždycky, když to já vykládám někomu mladýmu, nebo před svými dětmi, nebo před prostě tohletou generací, tak já vždycky vyprskne svý krka, to není možné, že jo. Já jsem pracovala jako manekýna, jako modelka. Přišla jsem k tomu úplně jako slepej k houslím, vůbec jsem to neuměla samozřejmě, ale zase měla jsem, seznámila jsem se s jednou Češkou, která pracovala jako manekýna, moc dobře to uměla, byla v tom ohromně honěná, ta už žila v Americe, já nevím, 3-4 roky předtím, než jsme přijeli, a ta mě vlastně k tomu tak nějak jako dokopala, že to jde, že prostě se musí. Ono nějak v Americe všude dají velmi na evropský původ. Když jako někdo přijde, tehdy, alespoň no, tak to teďka popisuju Ameriku před 35 lety, že jo. Já jsem prostě na tomto, v tomto prvním místě, ona mě vzala sebou, protože to bylo jako na inzerát a tam jako oni říkali, no tak co umíš a co si už dělám, tak ona začala za mě mluvit a říkala, no tak ona už modelovala v Berlíně a pak dělala tohle a pak dělala ono. No tak ten pan šéf na to naletěl prostě a zaměstnal mě a já jsem dělala takový ten, to je těžko jako rozvádět, opravdu teda ten nejmizernější, nejnižší stupeň. To bylo v takzvaném garment center, prostě to je velkovýroba, to je velkovýroba, jak jsem ti řekl, oděvu, ano, ale, no, konfekce, jako. To jsem chtěla říct, to je to slovo, konfekce, že jo, kde vlastně je, ta továrna byla v New Yorku, na downtownu, čemu se říká, to je prostě taková ta opravdu čtvrť, kde jako jsou ještě továrny. A ty kanceláře a ten takzvaný showroom, to je ten celý garment center je v určitých ulicích, v určitých čtvrtě na 37. 45. ulicí na západě. A to se prostě zase táhnou baráky a mrakodrapy jenom těch konfekčních prodejen velkoobchodních, že? Kde jsem teda dělala v tom takzvaném showroomu modelku, když přišel zákazník, to znamená, když přišel nákupčí nějakého velikého obchodního domu, třeba z Texasu nebo z celé Ameriky. A když nepřišel zákazník, tak jsem dělala účetnictví, zametala ten showroom a takovýhle práce, prostě to všecko možný byla podlahu. Takže to jako nebyla žádná taková velká sláva. Ale co se výdělku týče, to bylo neobyčejně dobrý. Čili jsem se toho držela asi rok a půl. Hrozná otrava to byla, hrozná. Ale, a taky hrozná dřina, ale jako nosila jsem domů ty penízky, že jo. A Pavel to vám jistě říkal, jak v jednu dobu v té době a po té době taky číšníkoval, takže jsme se téměř neviděli, on číšníkoval v noci, já jsem pracovala ve dne, on vždycky přišel k ránu domů, takhle hodil ty drobný v kuchyni na kredenc. A moje, jo a to jsme, to už vlastně bylo, my jsme potom se narodila, naše nejstarší dcera, to už jsem tam ale nebyla, tak jsem se dostala do švýcarské firmy Payard, která, to vy budete jistě znát, dělá kamery Bolex
a taky psací stroje vyrábí, psací stroje značky Hermes, a taky si ještě k tomu přibrali jinou lajnu. Já když mluvím o něčem v Americe, tak mluvím jako čuně, takhle špatně česky. Taky kamery Hasselblad, který jistě taky znáte, že? No a tam jsem se zase dostala prostě takovým, on vždycky člověk musí něco předstírat. Tam jsem prostě předstírala, že umím mnoho řečí, což nebyla tak docela pravda. Francouzsky jsem mluvila, německy mluvím opravdu perfektně a francouzsky jsem mluvila jen tak. A že jako teda můžu překládat různý takový ty příručky a návody a takovýhle věci, ale že jako absolutně k tomu potřebuju někoho a že jako psát na stroji neumím a nebudu, což jsem taky nemusela naštěstí. Takže jak jste už slyšeli jistě včera nebo dnes, jsem vždycky byla špatná sekretářka. No a tam jsem skutečně teda se, musím říct, výborně vypracovala. Měla jsem tam takový malý oddělení s 6 lidma. A tam jsem zůstala až do té doby, než jsme odcestovali do Evropy zpátky. Tam jsem porodila 3 děti, což nebylo jen tak, protože v Americe sociální politika je velice ostrá. Tam jako neexistuje mateřská dovolená. Tak s tou první Deborou, až jsme nějak dlouho na to čekali, mít to první dítě, tak jsem si vzala 3 neděle prostě neplacený a byla jsem celá šťastná, že mě vemou zpátky. Ale s druhou dcerou už jsem byla doma jenom týden a s klukem 4 dny, takže to prostě takhle se to v Americe jako jde, bohužel. No ale jinak jsem tam pracovala velmi ráda, bylo to zajímavé. No, já myslím, že uděláme přestávku, až tohle je otra. To je, záleží na vás. Ne, ale není to takový hrozně rozvláčný a dlouhý, zbytečný. Ne. A když jste zase přijeli do Evropy v tom roce 60? No, tak zapomněla jsem teda říct, že jsme, dokud jsme byli bezdětní v Americe, tak moje maminka pracovala a bydlela s bratrem a pak jednou krásného dne bratr jí řekl, že by se rád oženil a my jsme zároveň čekali naši nejstarší dceru Deboru. Takže se to všechno velmi hodilo, maminka se nastěhovala k nám, respektive jsme se našli větší byt a zase se začala starat o děti a já jsem pořád pracovala. A když jsme přijeli sem, tak jsme vlastně vzali maminku sebou. A tady jsem delší dobu nic nedělala, pořádnýho, to musím říct. Tak jsem trošičku jako něco kolem lidských práv, ale jako nic výdělečného. Ačkoliv maminka se o děti starala lépe než já. No až mě to potom najednou nějak chytlo a řekla jsem si, a vlastně teda teď už snad přijdeme k Help and Action, o který jste chtěl trošku něco slyšet, že? To začalo někdy v 70. letech, jestli se nemýlím, tak to byl rok 74, když začali jezdit, jako se když se dostávali ven první Rusové, jako Maximov, jako Siňavský a tak dále. A tady jsme najednou viděli takovou určitou afinitu s těmi lidmi a najednou jsem si říkal, no tak sakra, měli bychom tady v té Francii, je to takový cíplý trošku v těch lidských právech, tak něco jako udělat, vytvořit nějaký jako výbor a jednak pomoct jim. A kdo mě o tom vůbec nejvíc přesvědčil, byla Natalie Gorbaněvská. To vlastně to už ne, to už ten můj teda v uvozovkách, ten výbor Help and Action běžel, ale jednoho krásného dne, to je historka, kterou ráda povídám, protože to mě strašně dojalo. Ona, jak víte, nebo jak jistě víte, že byla na tom Rudém náměstí a dostala se ven, to bylo taky nějak koncem 74. roku, do Vídně s dvěma malejma nezletilejma dětma, s dvěma klukama, samo teda svobodná matka
a měla nějaké, jako ono, většina z nich měli emigrovat do Izraele, ale tam už se jako nejela. A to bylo nějak velice krátce potom, kdy se dostal ven Pliuš, který samozřejmě to byly stránky a stránky a články a články a oslavy a oslavy. A tato Natáša Gorbanická se najednou viděla tři řádky v Le Monde, vůbec nic víc, že jako venku s dvěma dětma ve Vídni na cestě do Izraele. A já jsem tehdy nějakým způsobem, už nevím, sehnala adresu nějakého, ona byla, to už jsem zapomněla přesně, kde prostě nějaký výbor, nějaký komitet jí měl jako pod péčí, a já jsem tu adresu získala a poslala jsem jí telegram, že jako jí vítám jménem toho výboru Entrée d'Action, Help and Action, a co pro vás můžeme udělat. A dostala jsem zpátky ten týden nebo druhý den ráno telegram. Děkuju za vaše přivítání, nepotřebuju nic, co mohu udělat já pro vás. Podepsána Natalia Gorbaněvská. To bylo něco ohromného, víte. No a pak uplynulo pár měsíců, to už se přesně nepamatuju, a najednou prostě zaťukala na dveře a přišla tato ta mrňavá ženská s dvěma klukama. To hrozně taková zbídačená, tak jsme se objali a opravdu jako sestry, já ji mám moc a moc ráda, teď už jsem ji zase delší dobu neviděla, kluky už má veliký, měla jsem měla velký obtíže taky, protože to jako vychovat a živit se tady. Ale je to jedna z mála Rusů, která se dobře naučila francouzsky, která se skutečně poctivě živí, pracuje pro Radio Svoboda, pracuje pro Ruskojomysl a tak, a prostě jako novinářka velmi zdatná, vydala dvě knížky. Vzpomínek taky, že jo, na to jejich manifestaci na Rudém náměstí. No takhle to nějak začalo všecko. No. No a tak ten Help and Action vydával takový dva jako oběžníky, bulletiny, anglicky a francouzsky, což vlastně nebyla pro mě tak velká práce, protože to bylo to takové jako zpravodajství víc dělaný nůžkama a lepidlem, víte, z jiných časopisů, z jiných novin, prostě takové jako souhrný zprávy o tom, co se děje v lidských právech ve východní Evropě a v Sovětském svazu. Ale nějakým způsobem si to získalo ohromně takovou jako respekt, až to bylo čtivý, nebo až to bylo přehledný, až to mělo dobrý informace. No tak tohle jsme jako kroutili. A potom v lednu 77, ale velice krátce po chartě, to bylo 15. ledna, to se pamatuju přesně, jsme měli velkou konferenci tady na jedné univerzitě, na Université de Dauphine, kde byl taky Vladimír Bukovský. A já už vlastně nevím, co to bylo, prostě byl to hlavně teda účel toho, byl, že Bukovský promluvil na této univerzitě, ale najednou nám luplo, a to znamená nám, to znamená Pierre Emmanuel, který už je bohužel po smrti velký básník, a několik lidí, a Yves Montand, který tam byl, a Simon Signoret, všichni už neboštíci, chudáci, Mary McCarthy. A já jsem s tím přišla s tím, já jsem říkala, co kdybychom udělali takový mezinárodní výbor na podporu charty. Což se stalo toho dne 15. Rozeslali jsme telegramy všem možným osobnostem, tam v tom výboru byl taky Graham Greene a Steven Spender a Heinrich Böll a koho jmenuji, už umřel, to je příšerný. A ten výbor jako nastoupil, ovšem byl problém, byl v tom, když jako chceme té chartě pomoct, tak jsem si řekla, a myslím, že správně, že prostě není možný, abych já jako s tímto jménem byla čestná sekretářka toho výboru, protože hned všecko bude v ajzlu. Takže jsem našla
moc báječnou ženskou, s kterou jsem vlastně málo znala, co jsem se poznala tam na té univerzitě. Taková milá šlechtična France de Nicolai, která se stala čestnou sekretářkou toho výboru. Ale vlastně tu celou agendu a práci jsme dělali my za ní. A ta práce toho výboru sestávala hlavně z toho, že jako různé petice a přípisy soudům a tak dále šly jménem tohohle výboru, který měl opravdu teda neobyčejně mohutnou listinu členů těch všech osobností, literátů a intelektuálů z celého světa, že jo. To vám můžu ukázat, už si ty jména nepamatuju, bylo jich 35. A taky jednou za rok byla udílena cena Jana Palacha. Potom jste jistě taky slyšeli. Hlavně taky ten výbor mezinárodní se mu podařilo jako pod jeho hlavičkou sehnat opravdu veliký peníze. Daleko snáš, že jo, takže jsme mohli v tom pašování, který normálně bylo běžný, že prostě se pašovali vlastně české knížky a Pavlovo svědectví a tak dále, tak se najednou náhle jsme do toho mohli přidat všelijaký nejdřív fotokopírky a v posledních letech i faxy a takovéhle věci. A hlavně teda velice pravidelně podporovat Tuzexem mnoho rodin. No tak já myslím, že to je tak asi, že by to stačilo. Ještě mám takovou, že jsme mluvili o těch trockistech, tak mám takovou jednu velkou vzpomínku. My jsme dělali teda mnoho tady, že jo, manifestací a přípisů třeba, já nevím, když Havel nesměl z vězení vůbec ani psát a nesměl jít ani tušku a bloček, tak jsme s tuškama a s bločkama šli na československý vyslanectví a Montan se tam dostal a měli takový, prostě, aby se tomu stále dělala nějaká publicita. Však tě, když zavřeli vonc, což bylo v roce 79, tak já jsem prostě si vzpomněla, že věděla jsem přesně, kdo jsou tady například Úlovy přátelé, s kterými jsem byla ve styku, který tam tak ještě to byli lidi, kteří ještě mohli do Československa v 70. letech jezdit. Tak jsem to nějak ztelefonovala a během, ale to skutečně to si nevymýšlím, nebo to není moje zásluha. Prostě během dne, během 24, nebo teda nejdéle 48 hodin, udělala manifestace, která něco takového byste vůbec nevěřili, že teda, byste nevěřili, že ve Francii, možný, protože ve Francii toho nebylo tak moc, tohoto druhu. To bylo dobře nějakých 2000 lidí, který šli obrovským bulvárem, sehnali od Ecole Militaire na to československý vyslanectví. To vše zorganizovali trockisti, proto o tom mluvím. Fantastický. Auto takový s tím tlampačem jezdilo takhle dokola okolo nás a řvalo hesla, básničky na úla, transparenty, jak hrom, prostě jak tahle zahrada veliký, tak široké, jaký byl ten bulvár, takový byly transparenty, které byly vyrobeny, ale to, jak říkám, přes noc. Jiří, Dinsbír, háčky, čárky, všecko v pořádku, jo, naprosto, jsem se nestarala, ta trockistická grupa a teď prostě skandovali hesla, bylo to ve verši, bylo to tak něco nádherného, že já jsem šla, a šli jsme prostě, já nevím proč, někde jsem šla jako do sebe předu a tak jsme se bohli a šel vedle mě Prokop Voskovec, který ho možná znáte nebo slyšeli jste o něm. A já jsem byla skutečně dojatá, což jsem často breče, prostě skoro jsem měla slzy v očích, říkala jsem Prokope, no není to ohromný, co jako ty Úlovy přátelé dokázali a co se tady děje za ten von, to je opravdu něco takového Paříž neviděla.
A Prokop, moc fajn kluk a tak, a říká, Ivanko, víte, ale kdyby oni přišli k moci, tak... To si člověk neuvědomil, v tom prostě to nadšení, že se sešlo 2000 lidí za... A bylo to hezký, no, ale teď už konec, už je to blbý. Prosím. Jak jste informovali západní politiky při jejich návštěvách Československa o disidentech? No, oni věděli absolutně všecko, že jo. Oni věděli například od Van der Stola, že jo, kterého jsme taky měli v tom výboru. Všecko my jsme měli. Oni byli informováni jednak těmi bulteny, tím Help and Action. Potom jsme se snažili prostě telegraficky, nebo jsme věděli, že tam někdo jede, tak přesně informovat, kdo je zavřený, nebo co se bude dít, nebo jaký bude proces. Kdo se jak choval, to potom bylo na něm, že jo. Ale věděli přesně. Prosím? To běželo od začátku Help and Action. To běželo teda od, co se Československa týče, od začátku charty. Od toho 77. Jo. A odběratelem těch biratinů byl kdo? To byly, jednak to byly různý zase výbory další, že jo, třeba Helsinki Watch a všecko možné, Amnesty a tak dále, ten náklad byl poměrně malý, ale taky jednotlivci, ono se to nějak jako rozneslo a Amnesty mě v tom dost pomáhala. Tak. No tak to bylo tak a to nějak skončilo sametovou revolucí, poslední cenu Jana Palacha, nevím to, jestli jste to slyšeli, jsme udělovali v Praze v lednu 90. To právě s tou France de Nicolai a Pierre Dex, tam byla, uděloval to Yves Montand. A šla jako studentům, že? Studentskému hnutí. Tak jo, ty toho máte 100 metrů. Vy jste se dostala k těm lidským právům jak vlastně? Vy jste sem přijeli, jste říkala, pak jsem něco dělala pár let, jako kolik lidských No, tak práv. Jsem byla členkou Amnesty a tak, a no prostě taky jsem si řekla, že něco dělat musím, že jo, jako něco dobrovolně a tak. A děti odrůstaly, babička to zastala, tak už. Zas už byli tak veliký, že už vlastně odmaturovali tady ve Fontainebleau a pak se odstěhovali do Paříže postupně jeden po druhém a tak nějak jako v té době. Tak jo, vám poděkujeme moc. Já nevím, že si to... Hlavně za to, co jste dělala, nevím za ten rozhovor. A že bychom se podívali teď po té... Po vesničce. Vesničce. No, cokoliv. Střediskové. Današní vesnice. No, jestli vás to, nebo já nevím, jestli si chcete vzít záběr na naše exilové knihy, nebo odborné knihy. To bychom byli jako rádi pak ještě. Jo. No. Nebo možná ještě dřív, ne. Ale ještě jak chcete. Já mám všude hrozný binec, protože... Klukem. Jo, Bazíku ty budeš taky filmovat. Bazík měl taky teďka, když jsem byla v Praze v květnu, tak v červnu, tak přišla za mnou slečna, která se jmenuje Jitka Švarcová, možná, že ji znáte, bývala v Lidovkách a teď dělá Na volné noze. A dělá, poněvadž má ráda zvířátka, tak dělá knihu o psech. A dělá knihu jako o lidech a jejich vztazích ke psům. Takže přišla s fotografem Bazíka mnohokrát ve fotografu a já jsem jí musela taky povědat o psovi, ale zatím jsem nic o tom neslyšela. Řekla, že by pošle jako... K autorizaci, ano, jestli jsme moc nekecali, viď. No já nevím, co bych vám ještě to, já myslím, že stačí. O dětech vám jistě Pavel povídá. Jak mluví dobře česky. Dobrá ulice po té profesionální stránce s tím, že rodinu zastanete vy. Jo. No tak co bych vám řekla, no tak díky babičce, to zase nemáme ničím chlubit, ale skutečně díky babičce prostě děti mluví naprosto perfektně česky.
S malými výjimkami, že si prostě pletou určitý výrazy. Já jsem to včera povídala Renátě, ona například, moje dcera Debora, matka tohohle špunta Valentína, o něm říká, mámo, víš, on je takovej hulvát, protože jako chce říct, že je hrozně, že je uličník, ale říká, on je hulvát, říká o tom 16-měsíčním chlapečkovi. Ale jinak jako mluví moc dobře, ale já nevím, já nechci opakovat to, co říkal Pavel, pač my spolu žijeme 50 let a mluvíme úplně stejně, tak mě zaražte si to. No oni si leta letoucí mysleli, že prostě ta čeština je úplně mrtvá řeč, jo, že to ne, k čemu to je, nebo nevěděli proč. A dokonce, když jsme se nastěhovali sem do Francie, a tak bylo, dětem bylo 5, 4 a 2 roky, byli úplně malí. A náš kluk začal chodit do mateřské školky hned na vesnici, v těch asi ve 3 letech, ještě mu nebyly 3 roky. A to byla ještě menší vesnice než tahle, takže šel sám do školy a zase šel ze školy. A jednoho krásného dne šla babička proti němu a on šel s nějakým kamarádem. A to bylo hned ze začátku, když jsme tam bydleli, nikdo nás tam ještě dohromady neznal. A babička začala něco Gregorimu jako povídat a on toho kamaráda vzal stranou a prostě si začali kluci něco šeptat. A potom přišel k babičce a říkal, víš, babičko, on se mě ptal, ten Jean-Paul, jako co to je. A tak já jsem mu řekl, že seš naše španělská služka. A to by se ale opravdu dobře, on to je opravdu hodný chlapec a byl. Jako, ale babička to byla 2 dny v slzách. A šíleně brečela, pač to prostě nedovedla pochopit. Oni se skutečně za to styděli, jo, že hulákáme někde na vsi česky. Ale zase to šlo do té míry, a to je dodnes, že by na nás slovo francouzsky nepromluvili. Oni třeba tady mají kamarády svoje a teď samozřejmě se namáháme, mluvíme s nimi francouzsky a všechno možné. A oni nám, naše děti, odpovídají česky. To zase jako, co to mají za potřeby poslouchat naší francouzštinu s tímto akcentem a tak dále. No a potom, ale jestli to už Pavel povídal, tak je to zbytečný. Začali jako to vnímat lépe, když v 60. letech přišla vlna českých filmů a oni, vzali jsme je na Až přijde kocour a ve velkém biografu v Paříži a oni byli absolutně snad jediný 3 děti z celého biografu, který tomu rozuměli. A začali být tak nadšený, že to jako nabývalo na zájmu. No a teď od toho 89. všechny 3 už tam byly několikrát, náš kluk tam dokonce měl vo Vánocích 3, 4 koncerty. On tak jako trošičku dělá do jazzu amatérsky. A Debora, máma tohohle malého, jedou teďka ve čtvrtek, jedou do těch Jevan, že jo, a Kačenka tam byla na svadební cestě a xkrát mezi tím a jela se mnou taky na tu Palachovou cenu hned v lednu 90 a jako nadšený, opravdu nadšený. A jsou rádi, že to nezapomněli, že tu češtinu jako mají velmi dobrou. Sice neumějí vůbec psát, píšou foneticky strašně, ale píšou nám, když nám píšou cokoliv v lístek z dovolený, tak je česky psané. To jako... No si nás považují za blby taky, co by psali francouzsky. Tak dost o dětech, no. Takže bychom se podívali. Jo, prosím vás, dokud je hezký sluníčko, tak se podívejte, kam potřebujete. Děkuju moc. Jestli to není k ničemu, tak mě to vůbec nepřekvapuje. Bazíku, ty ležíš na laně. Pojď, půjdeme ven. Bazík taky umí česky. Půjdeme ven. Půjdeme ven, no pojď.
ne, my jsme si hráli. Ale tak ticho, se rytvou se předjistí. Ježiš, že tam děda nezdrogoval. Tak to nečo provodí. Tady patříku, to je zvukové. Dobrý večer, přeju, radši se vstoupit, prosím. Pojď, pojď.